Jsem Michal Nedělka a nyní bych vám rád nabídl, co všechno naše aplikace dokáže. Spočívá ve více než 50 tématech, která se týkají práce s hudebně výrazovými prostředky. Když si představíme celé to spektrum, šíři, kterou tato aplikace nabízí, tak můžeme s klidem říci, že vlastně vyčerpává téměř veškeré možnosti práce s hudbou. Konkrétně bych se nyní zaměřil například na to, jak se dá v této aplikaci pracovat s druhým hlasem. Vyberu si tedy z nabídky témat to třetí, které je označeno jako druhý hlas, a vyberu si hned úlohu, která je označena jako 3.1, a uvidím tedy, co mi tato úloha přináší. Vybízí mě, abych začal. Začnu tedy stiskem příslušného tlačítka a mám také možnost přečíst si ještě zadání. To zadání zde mám tedy v textové podobě a kromě toho si ho také ještě mohu poslechnout. No a nyní již k samotné hudbě. Ta úloha představuje úsek melodie, který zde zazní a slyším, že je to jednoduchá lidová písnička, jejíž melodie je nyní pouze izolovaná, zní tedy samostatně a mám k ní vybrat nějaký druhý hlas. Stiskem na tlačítko Vyber si vyberu tedy takový hlas, který by tam podle mě asi přicházel v úvahu. Mám tady nabídky, jsou to nabídky 4 a vyberu si tady hned tu první, úsek 1. Ten si přehraji, zjistím, že by takhle samostatně, když samostatně zní, že by tam klidně asi mohl být, tak ho tam hned zkusím vybrat, přiřadím ho tedy k té melodii a hned si ověřím, jak to teď dohromady zní. No, ale slyším, že se mi to vůbec nevede a když si nejsem jistý, jestli je to dobře nebo špatně, kdybych neměl dost zkušeností, tak ještě mohu ověřit, jak to celé vlastně vyznívá. A hned se mi ukazuje, že to řešení nebylo správně. Tak dobře tedy, půjdu na jinou možnost a zkusím si vybrat ten úsek 2. Přehraji si ho i samostatně. Opět samostatně ta melodie zní dobře a řeknu si, že bych ho teda rád vyzkoušel, jak zní dohromady s tou melodií té písničky. A zase slyším, že to ale není ono. Kdybych si nebyl jistý, opět mohu si ještě dát to ověření, jestli opravdu je všechno v pořádku. Vidím, že to v pořádku není. Tak zkusím vybrat třetí úsek, přehraji si ho samostatně. Opět zní celkem dobře sám, takže zbývá si ho ještě ověřit v souznění s tou melodií. A slyším, že to opravdu tak vyšlo, že teď je to v pořádku. Zní to v těch tercích neboli v takzvaném lidovém dvojhlase. Tak a zkusím tedy pro jistotu ještě, zda to řešení bylo správné. Vypadá to, že opravdu ano, teď se mi ukázalo, že je to perfektní řešení. No a když úlohu dokončím, tak ještě zjišťuji, že jsem dostal nějakou medaili, nějakou odměnu, že tedy opravdu jsem byl úspěšný. A nyní pojďme na jiný typ úloh, na takový, který představuje a umožňuje žákovi přímo odpovídat. To znamená, že už žák nepracuje přímo s živou hudbou, ale vybírá slovní odpovědi. Pro tyto účely si vybírám například zadání lekci 26, která se nazývá dynamika. A zde si vybírám přímo úlohu 26.2, kde se opět dočtu, co mám v této úloze udělat a případně si to mohu i poslechnout. Zde tedy si pustím první ukázku. Ano, a k této ukázce bych měl vybrat takový popis, který se k ní nejlépe hodí a vystihuje to, co se v této hudbě zde přímo děje. Zde jsem tedy zjistil, že
z těch nabídek odpovědí bude správná, aspoň si to tedy myslím, ta varianta, že první hlas zesiluje. Vyberu a jdu na druhou ukázku. Poslouchám pečlivě oba dva ty hlasy, v každém se děje trochu něco jiného. Tak. A zjišťuji, že zde oba dva hlasy zesilují a opravdu tady ta možnost pro výběr je, takže oba hlasy zesilují. Jdu na třetí ukázku, zase poslouchám oba hlasy a zdá se mi, že ten spodní hlas, ten druhý, postupně zesiluje a opravdu mám tu možnost vybrat tuhletu variantu, takže druhý hlas zesiluje a jdu na poslední ukázku. Ano, tady slyším, že ten hlas nahoře se ztrácí neboli zeslabuje a opět odpověď mi nabízí tuto variantu, takže první hlas zeslabuje. Tak teď jsem všechny odpovědi vybral a mohu se přesvědčit, zda jsem vybral správně. Perfektně, takže se mi to podařilo. A nyní tedy mohu pokračovat dále s dalšími úkoly. Doposud jsme se věnovali úlohám, které vyžadují odpovědi. Jsou to vlastně jakési prověřující úlohy k tomu, abychom zjistili, jak se orientujeme v hudbě. Ale jsou tu také úlohy, které nám umožňují prožívat radost z toho, jak s hudbou dokážu samostatně manipulovat, operovat, jak ji dokážu třeba i trochu vlastně skládat. K takovéhle radosti z vlastní tvořivé práce vede například úloha 38, kterou si teď nalistuji a spočívá v práci s rytmem. Úloha 38.3 nabízí nyní jednu nástrojovou linku, kterou si mohu přehrát a pak zjistím, co všechno s ní mohu dále dělat. Tak je tu klavírní part, který sám o sobě zní pěkně, ale vidím, že pod ním ještě existují další možnosti, co všechno k němu mohu dodat. Je tu na výběr řada nejspíš nástrojů. Podívám se tedy, co mi ten výběr opravdu nabízí. Ano, a slyším zde part bicích. Zkusím ho tedy pod ten klavír umístit a hned si zkusím umístit ještě něco dalšího pod tuto linku. Ano, nějaké, dejme tomu třeba hlučnější bicí. A ještě zkusím něco vybrat. Tak, poslechnu si, co tady dobře třeba zní. To by taky možná šlo, takové jako vlastně výkřiky v těch bicích. Zkusím tam tedy dodat i toto. Tak, a teď si zkusím ten klavír pustit právě s těmi 3 doprovodnými linkami, jak to celé bude znít. Zní to velice dobře, temperamentně, líbí se mi to. Okamžitě ty bicí ten klavírní part oživily, tak to je přesně ono, co jsem asi potřeboval. Fajn, takže tady už těžko mohu očekávat, že se objeví něco špatně, něco dobře. Maximálně si mohu já sám zkontrolovat sluchem, co se mi zamlouvá více, co méně. Mohu případně vyměnit ještě něco, nebo mohu ještě něco dále doplnit, nebo něco ubrat, ale v každém případě jsem s tím zněním spokojený. A na závěr se ukázalo, že jsem tady úlohu úspěšně dokončil. Tvořivé úlohy mají zde v této aplikaci různé stupně volnosti. Nyní se dostáváme k té, která opravdu umožňuje daleko volnější výběr doprovodu, než tomu bylo doposud.
Například v této úloze mám před sebou znění dvou linií. Jsou to v podstatě rozložené akordy nebo akordická figurace, které vybízejí k tomu, abych ještě dále tuto hudbu obohatil. Vyberu si k tomu například bicí nástroje a zvolím si možnost, kterou mi aplikace nabízí. Otevírá se mi jakási síť čtverečkovaná, která připomíná pucle, takovou tu skládanku, a já si do této sítě ty bicí nástroje dosadím. Uvidím, jak budou znít, když je dám potom dohromady s tou hudbou, která je zde připravena. Tak, aspoň tenhle ten kousek si teď nechám zaznít dohromady a uvidím, co se mi podařilo. Myslím, že se mi to docela vede dobře a klidně bych mohl takhle pokračovat dál. Na této aplikaci si ukazujeme, jak pracovat s jednotlivými úlohami, jak pracovat s hudbou, jak pracovat s jednotlivými lekcemi. Zároveň ale podotýkám a z vlastní zkušenosti moc dobře vím, že jedna věc je pracovat přímo s konkrétními úlohami, a další věc je, jak tyto úlohy začlenit do vyučovací hodiny. Jak k nim vlastně žáka postupně přivést, aby ta práce nespočívala jenom v nějakém bezhlavém, bezmyšlenkovitém zacházení s hudbou. K těmto účelům, a také především pro učitele, jsme vytvořili metodické příručky, které jednak ukazují, jak práci s aplikací začlenit do které fáze vyučovací hodiny, ale kromě toho ty příručky nabízejí v podstatě i jakési přípravy na ty patřičné hodiny, nabízejí materiály zvukové, materiály vizuální, materiály notové, tak, aby učitel alespoň v té první fázi nemusel přemýšlet o tom, jak aplikaci využít, jak vlastně dospět k té práci s aplikací, ale nabízejí právě to, jak takové hodiny už mít připravené a využívat všechno, co aplikace nabízí. Abychom tedy využili co nejvíce potenciál aplikace s tím, že nám nejde o samoučelnou práci, ale o to, jak žáka vést k hudbě a vést ho k hudbě co nejzábavnější cestou.